Gatsby? A Gatsby? Ten nejtajuplnější muž, kterého znám, nebo vlastně neznám. Podle mě je to nejvíc sexy muž celé planety. Je to můj milenec. Je krásný, je mladý, je talentovaný, je sexy. Gatsby je velmi záhadný, tajomný muž s velmi tajomnou a záhadnou minulosťou a je to vlastně velký romantik. Přijďte se všichni podívat na velkého Gatsbyho. Bude to velkolepá party. Rád vás uvidím, nesmíte chybět. Na zdraví.